Kapitola: Sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Karolína už umí 17 anglických slovíček. Pepa se naučil 9. Anglických slovíček. Okolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? Jdeme napsat zápis. Karolína, hledám tady sednáct. Pepa, hledám tady, naučil devět. Ale teď bych na něco zapomněl příklad graficky znázorněte. Takže počet slovíček 17. Já to vemu od 20. 20, 19, 18, 17. Že jo? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mhm. 17 a Pepa 9. Tak to mám hned. Teďka bychom to mohli ještě obtáhnout za pomocí pravítka. Takže pravítko přiložíme. A přímá čára až na sedmnáctku od nuly. A teďka devět. A znovu přímá čára. No tak, takhle. Výborně. Pravítko odstraníme. A cože máme počítat, okolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? to je vlastně tenhle ten rozdíl mezi těmi dvěma výukový, výukovými výkony. Takže tady. Takže jak tenhle ten rozdíl spočítáme? Od vyššího čísla, od 17, odečteme ten menší výkon. Rovna, 9 rovná se 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborně. Takže Okolik kolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? Odpovíme Pepa, na začátku je ty velké písmeno a také je to jméno Pepa. Tak se naučil na u. Čil, či je měkká souhláska, naučil, proto měkké i naučil, naučil o osm a teďka anglických slovíček méně. Mně se tam to slovo anglických asi nevejde. Zkusím to. An o osm ang juj li c kých, kdyby někdo nevěděl i, anglických, já jsem věděl. Máme tady pol, není ve výjmenovaných slovech, pok, tvrdá solouházka. slovíček, tak a teď jsem zvědavý, jestli se mě to tam vejde. Slo, ví, Slovíček, slovíček měkké i není ve výjmenovaných slovech. Me No, tak. Narval jsem to tam, ale prosím vás, vy, aby se vám to tam vešlo, tak na začátku to neroztahujte jako já a možná, že slovo anglických můžete klidně vypustit a napsat jenom Pepa se naučil o osm slovíček méně. I to bude klidně stačit.